Na nástupišti číslo 5 se volný čas ukončíte nástup do expresu číslo 10.024 společnosti České dráhy ve směru Ústí na Jihlavský západ a Cheb. Pravidelný odjezd 6 hodin 0 minut. Vrátky přítomné odjezdu. Odbudice na dní nádraží, Olomouc na dní nádraží, Ostrava na dní nádraží a Varšava vzchodně. Pravidelný odjezd 6 hodin 24 minuty bude přistavený k nástupišti číslo 2 v 7. čas, služebně na 22.